Já vás vítám, milí posluchači, je 19.7.2023. Dnes jsem přiletěla do České republiky z Itálie a ještě z letiště jsem se rovnou vydala směr Malostranské náměstí, kde se od 13. hodiny konala demonstrace proti přítomnosti amerických vojáků a cizích základen v České republice. Hnutí ANO společně s Fialovou vládní koalicí přítomnost cizích vojáků a cizích základen v České republice podporuje. Smlouva České republiky USA se projednávala dnes ve sněmovně, a to od 14. hodiny. Hnutí SPD jako jediné v parlamentu bojuje proti přítomnosti amerických vojsk a cizích základen v České republice. Na této demonstraci se mimo jiné, tedy mimo SPD, účastnili také někteří exponenti Trikolóry a další hosté. Například o hudební vložku spolu s Jiřím Kobzou, který hrál na kytaru také, se postaral Josef Kupčík, kterého velmi dobře znáte. Jeho písně na Svobodném rádiu hrajeme. Demonstraci moderoval Vítězslav Novák, takže dnes si pustíme záznam této demonstrace a o Itálii a dalších zajímavostech ze světa si povíme v pátek. Takže přeji pěkný poslech. Ještě chci dodat, že vzhledem k vysílacímu času uslyšíte exponenty SPD a některé exponenty Trikolóry. Tak dobrý den, rád bych vás tady přivítal na dnešní protestní shromáždění proti uzavření smlouvy s česko-americké ohledně pobytu vojsk na našem území. Rád bych se vám představil, já jsem Vítězslav Novák, já jsem zakládající člen pražské SPD, jsem předseda zastupitelského klubu SPD a Trikolóra pro osmičku a dále působím jako asistent našeho zastupitelského klubu tady na hlavním městě Praze. A rád bych jenom krátce k tomu řekl, že jsem teda pročítal smlouvu a smlouva je víceméně jednostranná, je tam spousta poznámek. Z naší strany asi všichni všechno podepsali a spousta bodů vlastně je v rozporu s článkem 43 naší ústavy, takže já si teda osobně myslím, že celá ta smlouva je postavená, že se tady prostě silou 108 a s podporou opozičních poslanců ANO, kteří se po to podepíšou, prosadí na sílu, i když, jak říkám, je to rozporu s ústavou a nikdo z těch poslanců asi by neměl koule na to, aby měnil naši ústavu. To by asi mělo úplně jinou mediální sledovanost a asi by si nikdo nevzal na triko, že by pokřivil naši ústavu. To už je trochu jako náročnější akt než pouhé schválení této smlouvy. Rád bych teda uvítal našeho prvního řečníka, je to náš poslanec Jirka Kobza a uvede tuto demonstraci. Děkuji. Dobrý den všem. Já vás tady vítám, jakkoliv v nízkém počtu jsme se zde sešli, protože tato smlouva je skutečně poměrně průlomový dokument. V první řadě v médiích slyšíme, že to je obranná smlouva. To je taková lehká klička, lehký eufemismus, protože tam není jediné slovo o obraně. To je smlouva, která v článku 2 udává, že účelem této smlouvy je stanovit podmínky pro pobyt americké armády na území České republiky. Já bych se vrátil trošku do historie. V naší historii máme tři dokumenty, které upravují pobyt cizích armád na našem území. Ten první je 16. března 1939. Je to vyhlášení protektorátu,
který byl vyhlášen v momentě, kdy Československo bylo zbaveno pohraničních opevnění, kdy se odtrhlo Slovensko, kdy Wehrmacht mašíroval Prahou a kdy Maďaři i Poláci na druhé straně si ukousli své podíly. Bylo to v době, kdy prostě se nedalo už nic dělat. Druhá smlouva, která upravuje pobyt tentokrát sovětských vojsk na území Československa, tak ta byla z října 1968 a byla připravena v Moskvě po invazi vojsk Varšavské smlouvy ze srpna 68, kdy rovněž Československo bylo vojensky obsazené, naši armádu, naši vládu unesli do Moskvy, kde byla vystavena velkému nátlaku a nakonec došlo k tomu, že tato smlouva byla podepsána. Vyhlášení protektorátu bylo na třech stránkách. Smlouva o dočasném pobytu sovětských vojsk na území Československa měla čtyři stránky. Smlouva s Američanami má 32 stránek. Jak už jsem říkal, není podepisovaná v momentě, kdybychom byli jakkoliv pod nějakým nátlakem, byli jsme vojensky obsazení, byli jsme nuceni ji podepsat, to je první věc. Druhá věc, neřeší obranu České republiky, protože tu řeší naše členství v NATO jako multilaterální pakt, když to tady se jedná v tomto případě o výhradně dvoustranou smlouvu mezi Spojenými státy a Českou republikou, která pojednává právě o tom, jak, za jakých podmínek zde americká armáda může pracovat. Jsou jí vyčleněny vojenské prostory, kterých je celkem 11, takže když nám někdo říká, že tady nebudou stavět základny, je to pravda, oni je stavět nemusí, oni použijou ty naše. Další věc je, že budou tady mimo českou jurisdikci, mimo české zákony, mimo českou evidenci cizinců, mimo české celní zákony, technické předpisy, budou prostě stát nade vším, což pro nás není úplně přísné a přípustné, protože naše ústava říká naprosto jasně, že v České republice platí české zákony. Bohužel, když jsme se snažili prosadit, aby tu smlouvu projednal ústavně právní výbor z hlediska její ústavnosti, tak vládnoucí šestikoalice to zamítla. Když jsem na zahraničním výboru navrhoval, aby tuto smlouvu předali Ústavu pro stát a právo Akademie věd, aby posoudil její ústavnost, tak to bylo také zamítnuto. A já z toho všeho usuzuju, že i sami propagátoři této smlouvy mají o její ústavnosti pochyby. Jenže faktem je, že zatímco vládnoucí pětikoalice má 108 hlasů, tak na její straně je tentokrát i ANO. To znamená, že v případě, že dojde k tomu, že by někdo prohlásil, že ta smlouva je neústavní, tak dají hravě dohromady 120 hlasů ústavní většinu a tu ústavu si změní. Stejně jako si ohýbají ostatní zákony a mění jejich interpretaci. Ta smlouva je platná na 10 let, nevypověditelná a potom má být vypověditelná s výpovědní lhůtou jednoho roku. Takže kdo říká něco jiného, lže. A já jsem už starší člověk, pamatuji invazi z 68. To už mě bylo tolik, že jsem dost vnímal. Vím, jak to vypadalo. Moji rodiče si pamatovali navíc ještě okupaci Německa, takže jsem měl od nich určité svědectví o tom, jak to tady probíhalo, co se tady dělo. A myslím si, že ty dvě zkušenosti už jsou dostatečně silné na to, abychom po třetí neudělali to samé. To znamená, my odmítáme tuto smlouvu, odmítáme jakékoliv cizí armády na našem území a je úplně jedno, z které světové strany přijdou. My prostě říkáme, my jsme tady doma, tady, to je náš domov a my si budeme rozhodovat o tom, kdo tady může a nemůže být a vytvářet další podřízené nevhodní dokumenty.
mně přijde skutečně těžce za hranou. Já jenom doufám, že voliči, kteří volili pětikoalici, potažmo i kteří volili ANO, si toto budou pamatovat, až půjdou za 2 roky k volbám, aby věděli, komu vděčíme za to, že tady ty Američany máme, kteří jsou mimo zákon, mimo všechno. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, Slováci si vymínili na základě brutálních demonstrací, si vymínili takzvanou interpretační doložku, která říká, že Američané nebudou mít na Slovensku jaderné zbraně, až tam nebudou stavět základny. Dobrý pokus, ale ta doložka není právně závazná. Za to je v té smlouvě napsáno, že Američani si mohou přivážet a odvážet do těch oblastí, které jsou jim vyčleněny, co se jim zlíbí, a nikomu do toho nic není. Takže my nemáme žádnou záruku, že ty jaderné zbraně tady nebudou. Navíc pamatujme, že to byli Američani, kteří vypověděli smlouvu o nešíření jaderných zbraní. A tudíž ani z hlediska jejich zákonů nejsou některé vázaní tím, že by je nesměli rozmístěvat po světě. Já jsem to takhle shrnul do pár věc, samozřejmě těch důvodů, proč to nechceme, ať už historických, faktických, vojenských, společenských, je mnoho, ale to nejdůležitější je, že prostě my tady žádnou cizí armádu v jakékoliv formě nechceme. Já vám děkuji. Já tady děkuji Jirkovi za velmi hezkou řeč, po kterou se podepisuji, a jenom teda dodávám, že teda poslanci ANO, jak říkám, spíš nemají koule na to, aby ohnuli ústavu, tak se tady slepě podepíšou pod česko-americkou smlouvu. A dále bych teda uvítal předsedkyni strany Trikolora Zuzinu Majerovou. Moc děkuji. Děkuji vám všem, kteří jste dnes přišli, a na úvod bych ráda řekla, že každá země má mít svou armádu, ale pouze jednu, tu svou, tu českou. A to je to absolutně primární, čím bychom měli začít. To, co se bude od 14 hodin projednávat ve sněmovně, je naprosté popření našich zákonů a naší ústavy, ze které si tato vláda dlouhodobě dělá cár papíru. Protože i kdyby jsme to chtěli srovnávat s 68., tak to kulhá na obě dvě nohy. Protože Vasil Biľak byl dětské říhání oproti tomu, co je ministryně války Černochová. Protože tady poprvé se uzavírá smlouva bez celospolečenské diskuse, bez toho, aby se to vůbec projednávalo, jak již bylo řečeno, na výborech, které jsou k tomu kompetentní, aby se ohledně takových situací konalo všeobecné referendum, protože už v současné chvíli v naší společnosti každý 10. člověk není Čech. A další rozdíly, které jsou naprosto zřejmé, tady vláda absolutně nepochopila to, že ona se zodpovídá sněmovně, nikoli naopak. Vláda se zodpovídá sněmovně. Tato vláda se nezodpovídá absolutně nikomu a ničemu. A myslím, že na tohle bychom do budoucna nikdy neměli zapomenout, protože jednou se bude zodpovídat nám všem. A pokud čtete i mainstreamová média, abyste si udělali obrázek
z obou stran, tak víte, že jsme neustále osočováni z toho, že údajně lžeme. Tak abych vyvrátila tyto lži vlády, že lžeme, tak jsem si připravila přímo citace z přílohy A obranné smlouvy. Budu to číst, aby to bylo exaktní. Dohodnutá zařízení a prostory, jejich soupis je obsažen v příloze A této dohody, poskytnuté Českou republikou podle podmínek této dohody o ozbrojených silách USA, dodavatelům USA, českým dodavatelům, závislým osobám a dalším osobám dle vzájemné dohody. Jedná se o vojenské letiště Čáslav, vojenské letiště Náměšť, vojenské letiště Pardubice, logistické centrum Mošnov, vojenský výcvikový prostor Hradiště, vojenský výcvikový prostor Libavá, vojenský výcvikový prostor Boletice, vojenský výcvikový prostor Březina, vojenská posádka Vyškov, vojenská posádka Rančířov, vojenská posádka Stará Boleslav. To je přímo v dodatku, v příloze A této smlouvy. Ano, oni mají v jednom pravdu. Oni si ty základny budovat nebudou, protože my jim je dáváme zadarmo a na náklady nás všech. Už si to tu byli i obhlédnout. My se dokonce v té dohodě zavazujeme k tomu, že budeme platit veškerá logistická centra, dopravu, silnice, které budou potřebovat uspůsobit. A pokud náhodou se jim bude líbit jakýkoliv jiný objekt, než ten, který takhle dostali zadarmo, tak se prostě vyvlastní. To je, jak tato vláda smýšlí. A v neposlední řadě, co je tak nesmírně nebezpečné, a dělo se to a děje se to v mnoha zemích, ze kterých si Spojené státy již udělali své kolonie, my nebudeme mít žádný přístup na místa jejich základen a místa, která budou okupovat. Ano, okupovat. Takže nikdo z nás nebude vědět, jestli tady na našem území jsou biologické laboratoře, jaderné zbraně či jiný další arzenál. Protože tato vláda z nás všech dělá cizince ve vlastní zemi. A tohle bychom neměli dopustit. Děkuji vám. Já děkuji Zuzaně Mareovi za skvělou řeč. A souhlasím se všem, co řekla, protože, jak už zaznělo, je od Jirky Kobzy, vlastně celá ta smlouva nebyla nikdy nikým diskutovaná, ani legislativním výborem a vůbec, jelikož celá sněmovna má mandát všech občanů a každý poslanec by měl zastupovat své voliče, tak se jich vlastně nikdo neptá. Takže de facto celá smlouva je postavená čistě k podpisu a ze strany vlády nedošlo k žádnému připomínkování. A pokud víte, když uzavíráte jakýkoliv právní vztah, uzavíráte smlouvu, tak obě dvě strany to vždy připomínkují. Pokud cokoliv někde prodáváte, třeba nemovitost nebo cokoliv jiného, tak obě dvě strany se k té věci staví, mají své připomínky a všechno upravuje. Tato smlouva je prostě ložená. Z naší strany České republiky nikdo nic nepřipomínkoval. Nikdo neznes žádné námitky a je napsaná tak, jak je napsaná. Mohla být třeba výhodnější, to už můžeme nechat potaz jako na budoucí dění. Každopádně je v rozporu s naší ústavou a je na zvážení, jestli neskončí třeba ústavního soudu, uvidíme, co bude dál. Dál bych rád uvítal našeho poslance Radka Vícha. Dobré odpoledne všem. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste přišli na naši demonstraci sem na Malostranské náměstí do Prahy. Byť je velké horko, tak bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za to, že tady jste
a chtěl bych svým krátkým vystoupením přispět té naší dnešní demonstraci, kterou tady provádíme již po druhé. Já jsem naše hnutí zastupoval na těch jednáních, která probíhala s ministryní obrany, a chtěl bych říct, že už z toho prvního jednání jsem měl velice smíšené pocity, protože z té 38-stránkové dohody, takzvané smlouvy, nám byla předána jedna strana formátu A4, kde z jedné strany bylo napsáno, co je obsahem jakoby názvy kapitol této dohody, a z druhé strany, kdo se na tom podílel a kdo s tím, kdo se na tom a proč je tato dohoda uzavírána. Tímto způsobem se prostě nedá jednat. Na základě toho nemůžete říct jasné stanovisko, co k té dohodě vlastně máte za připomínky, a proto jsem to musel už na prvním jednání odmítnout. Tato vláda provádí kabinetní politiku, kdy jedná v utajovaném režimu o dohodě, kterou pak vyvěsí na stránky ministerstva obrany tak, aby se k tomu nemohl nikdo vyjádřit s tím, že takto to je a bude. A já s tímto nesouhlasím. Máte stejný názor? V této dohodě nebyla v žádném případě všeobecná diskuze. Pamatujeme všichni, co zde bylo v otázce radaru v roce 2008, v roce 2009. Nikdo nepřišel na tiskovou konferenci, aby komunikoval s veřejností to, jakým způsobem vlastně vláda k tomu přistupuje, k této dohodě. Jediné, co bylo, tak se projednávala petice v petičním výboru, ale ta byla uzavřené jednání, kde nebylo možno odpovědět na všechny dotazy, bylo tam pouze prostě omezený počet členů, a tomu já neříkám veřejná diskuse. Když jsem se ptal, proč není součástí této dohody interpretační doložka, tak jako byla přijata na Slovensku po těch obrovských demonstracích, a jenom pro ty, kteří nevíte úplně přesně, co bylo součástí té interpretační doložky. Součástí té interpretační doložky bylo, že se v žádném případě nezakládají nárok přijetím této dohody na tom, aby na Slovensku vznikla cizí základna. U nás toto bylo odmítnuto. Jinými slovy, oni počítají s tím, že tady ta základna bude, a já s tímto nesouhlasím. Souhlasíte se mnou? Pro mě velice velké zklamání to vyjádření poslanců za hnutí ANO, kteří hovoří, že ta smlouva je triviální, že v podstatě nic konkrétního neuvádí a že jí má 24 států. Triviální smlouva není o tom, že my umožníme armádě Spojeným státům, respektive ozbrojeným silám Spojených států, budovat své budovy, zařízení v 11 lokalitách České republiky. Ty názvy tady už byly slyšeny, nebo už tady byly jmenovány. A přitom do těch lokalit, my do těch objektů nemáme přístup. Nevíme, co se v těch objektech děje, nevíme, co tam je za činnost, nevíme, co tam je skladováno. To přece má to stejný režim jako ambasády. Já tohle tady nechci. Souhlasíte se mnou? Spousta renomovaných právníků se vyjadřovalo k té dohodě. Oni tyto názory těchto právníků odmítají a přicházejí s tím, že se jedná o politickou proklamaci. Přitom na druhou stranu odmítají, aby se tato dohoda projednávala v ústavně právním výboru, protože zřejmě to není všechno čisté. Bavíme se i o článku 43 ústavy, kde oni se potom mohou pozvat kdykoliv ozbrojené síly Spojených států nebo jakékoliv jiné síly, jenom protože naše země se cítí ohrožena. Teď to přece je alibismus. My v první řadě musíme budovat naši vlastní armádu. Souhlasíte se mnou? Protože je za mnou ještě celá řada řečníků, já bych to z toho své vystoupení ukončil. Chtěl bych vám ještě poděkovat jednou za to, že jste přišli, a celé to je o tom, že držte nám palce. My dneska budeme bojovat dlouho do noci pro to, aby tato dohoda, kterou přicházíme o svoji svrchovanost, aby nebyla přijata. Chcete jako já, aby jsme byli a nadále svrchovaný stát? Ano! Tak nám to pomožte. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji Radkovi za výbornou řeč. Přivítám dalšího řečníka, to je pan Štěpánek, Trikolory. První místopředseda Trikolory, pan Štěpánek. Hezké, sluné, možná až moc, odpoledne. Já tady dneska nebudu hovořit o
té údajně obranné smlouvě ani o žádných jiných vojenských záležitostech. To ponechám povolanějším. Já chci říct pár věd o národní hrdosti. Určitě všichni znáte film, který se v originále jmenuje Love Actually. Do češtiny se to překládá jako Láska nebeská a vlastně už má své místo na televizních obrazovkách o Vánocích, stejně jako Tři oříšky pro Popelku. My, politikou postižení lidé, tam máme rádi tu scénu, jak se koná tisková konference a britský premiér, kterého hraje Hugh Grant, tam jako hosta má amerického prezidenta, kterého hraje Billy Bob Thornton. A ten britský premiér to celé propálí, když tomu předcházela ta scéna, jak americký prezident palí tu jeho sekretářku a říká tam, že americký prezident nemůže přijít a vzít si, co chce, protože Británie sice není tak velká země jako Spojené státy, ale je to země významná. A teď tam jmenuje, že je to země Shakespearea, země Beatles a tak dále. Tak já se to pokusím připodobnit k naší situaci. Já bych byl rád, kdyby naši politici, kdyby náš předseda vlády, kdyby ti vyjednávači, kteří domlouvají nějaké smlouvy, nás prezentovali jako hrdý národ, jako zemi, která má bohatou historii. Protože my jsme mimo jiné země otce vlasti Karla IV. My jsme země církevního reformátora Jana Husa. My jsme země učitele národů Jana Amosa Komenského. My jsme země Antonína Dvořáka, jednoho z největších hudebních skladatelů světové historie, jehož hudba zněla i na Měsíci. My jsme země vynikajících spisovatelů, protiválečných spisovatelů, Jaroslava Haška, Karla Čapka. My jsme země držitele Nobelovy ceny za literaturu, básníka Jaroslava Seifrta. My jsme země Milana Kundery. My jsme země, která v meziválečném období byla ostrovem demokracie v moři okolních nacistických a fašistických států. A my jsme země, která se v té novodobé historii dokázala se Slováky rozdělit civilizovaným způsobem, zatímco v jiných zemích mezi sebou válčili. Takže já bych byl rád, kdyby naše politická reprezentace tohleto všechno uměla říct americkým politikům, že pokud s námi chtějí uzavírat nějakou smlouvu, tak to musí být výhodné i pro nás. Protože my jsme sice malá, ale jsme hrdá země, jsme civilizovaná země a jsme země s bohatou historickou tradicí. Co proto můžeme udělat? No, při těch nejbližších volbách si musíme zvolit politickou reprezentaci, která bude hrdá, která bude dostatečně silná a která se bude umět třeba i vzepřít. Takovou politickou reprezentací určitě může být koalice SPD a Trikolory. A já vám všem u všech nejbližších voleb přeju tu dobrou ruku, abychom si tentokrát zvolili skutečné vlastence. Děkuju vám, že jste mě vyslechli. Děkuji panu Štěpánkovi a taky skvělé, že souhlasím s tím, protože Česko potřebuje premiéra, který bude umět bouknout do stolu a říct jasně, my jsme tady hlavně pro naše občany,
a český občan na prvním místě. Další, náš předseda Tomio Okamura ještě mluví ve sněmovně, dorazí za menší chvíli. Teď vám představím naší poslankyni, paní Vlasku Leseckou. Já vás všechny moc zdravím, ano, jsem poslankyně za SPD, ale dneska tady před váma stojím jako obyčejná ženská, jako máma. Já jsem byla strašně nadšená a spokojená, že jsme po revoluci vyprovodili jedny vojska z naší republiky, že jsme konečně ty hrdí Češi, kteří se sami o sebe umějí postarat, že mají armádu, která nás ochrání a podobné. A ejhle, máme tady nabídku smlouvy, respektive podepsanou smlouvu naší paní ministryní, která nám de facto sem zve nová vojska. A já jako ženská s tím nesouhlasím. Jsou tady mezi váma určitě mámy. Vy jako mámy jste nadšené z toho, že tady budeme mít někoho cizího, někoho, pro koho tady ten prostor jsme nepřipravovali, když jsme ho připravovali pro naše vlastní děti. Takže doufám, že se nám společně s vámi povede zmedializovat a vůbec upozornit na to, že tady máme opět pozvánku pro cizí vojska. Takže držte nám palce, já jakožto členka místopředsedkyně ústavně právního výboru se budu snažit, aby i ústavně právní výbor nakonec tuto smlouvu projednal, protože tu možnost v rámci výboru máme. Takže děkuji za podporu a snažte se, abychom to všechno celý ustáli. Díky moc. Děkuji paní Vesecký a nyní bude teda krátká kulturní vložka. Než se dohodíme, budeme hrát dvě písničky. První se jmenuje Smlouva s ďáblem a má refrén, který si můžete zařovat s náma. Ten zní: Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Jo, tak, a opakuje se to. Na vině jsou, děla krmí žrádlem. Takže potom, až tomu dojde, můžete se všichni připojit. Ať nás slyšej. Můžeme. Kady generál naplní sál, už si pro tebe jdou s třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou, i tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, děla krmí žrádlem. Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Musíš rozhodnout slova psychopatů prohlédnou. Žízeň po násilí a v sence svědomí střed s realitou pád do bezvědomí. Přičíme stany v sobě, česů bylo dost, jakou nám připravili milou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, na vině jsou, těla krmí žrádlem. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravil kroků
ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou. Mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou. Děla krví žráblem, do boje jdou, a my go home. Mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražení růžky vystrkují. Píseň vítěznou si časně prospěvují, ale chci poučnou si brzy zopakují. Strčte si retoriku války ubohou. Vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou. Mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou. Děla krví žráblem, do boje jdou, a my go home. Mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Díky. Umíte zpívat? Tak si zaspívejte s námi. Vláda chce válku. My chceme mír. V dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Korunu na zbraně, smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně, nad mír a lásku není. Vláda chce válku, my chceme mír. My chceme mír. Máme šílence ve vládě, stali jsme se kolonií. Máme vojáka na hradě, snad nás nezabijí. My chceme mír. Vláda chce válku. My chceme mír. Jak se růžou smát, všichni se kolem ptají. Jak můžou v noci spát, když na rukou krev mají. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, my chceme mír. Její pálení
pojďme! My chceme mír. A ještě jednou. Vláda chce válku. My chceme mír. Díky. Poslední zprávy jsou, že Tomio ve sněmovně domluvil a pravděpodobně bude už možná někde na cestě. A než teda dorazí, tak bych rád uvítal ještě našeho poslance, pana Vladimíra Zlínského. Já nebudu dlouho zdržovat. Já jsem tady chtěl zmínit dvě věci ohledně té obranné smlouvy. Za prvé bych tady chtěl zmínit záležitost toho, že je nám sdělováno, že po podepsání té obranné smlouvy tady nebudou žádná americká vojska rozmístěna. Takže já si myslím, že se jedná o jasnou mediální manipulaci, která se jmenuje strategie odkládání. Protože vlastně oni odkládají to rozhodnutí nepříjemné někdy do budoucnosti, pokud možno co nejvíc vzdálené, a v tomto případě si myslím, že to nebude moc vzdálené, protože to odkládají do budoucnosti, kdy vláda a parlament vyhlásí, že jsme v nějakém stavu ohrožení, a na základě toho stavu ohrožení pak tu smlouvu vlastně schválí jak vláda, tak parlament. A další věc, která je důležitá, já jsem o tom tady mluvil, do jaké míry ta smlouva ulehčí a umožní uložení jaderných zbraní na území České republiky. Já se na to budu ptát dneska, paní ministrině, budu se na to ptát i zástupců ANA, jaký k tomu mají postoj, a já bych teda jednoznačně rád slyšel, že to odmítají, že se nepřipojíme k těm, kteří vlastně v rámci toho nukleárního sdílení již jaderné zbraně na svém území mají. Pokud se nepletu, tak je to Turecko, Itálie, Německo, Nizozemí a Belgie. A podle posledních zpráv o něco podobného by mělo zájem i Polsko. Takže my jednoznačně musíme říct, že jaderné zbraně na našem území nechceme, že tento krok by jednoznačně zhoršil bezpečnost České republiky, namísto aby zvýšil, protože ty zbraně vlastně nebude, jak bych řekl, ovládat a rozhodovat jejich použití Česká republika, ale bude ji mít pod správou americká armáda. Co je už zajímavé, tak nakupujeme letouny dvojího užití, které se jmenují F-35, které jsou schopny nést tyto jaderné zbraně. Tento obchod nás bude stát cirka 120 miliard korun. A já neříkám, že budou takhle použití, ale otvírá to tuto možnost, že někdy v budoucnu lze tyto letouny použít jako nosiči jaderných zbraní, které budou uloženy na základnách, lépe řečeno dohodnutých zařízeních, protože jsme slyšeli od pana premiéra, že žádné zbraně, teda žádné základny vojenské na našem území nebudou, tak to nazvěme jinak. Jsou to dohodnuté zařízení, ale v podstatě jsou to základny vojenské, není to nic jiného. Takže jednoznačně musíme se vyjádřit v tom směru, že žádné jaderné zbraně na našem území nesmí být uloženy, protože v tom případě se staneme primárním cílem protiútoku jakéhokoliv jiného našeho oponenta, a samozřejmě nechceme, aby na naše území dopadaly jaderné zbraně. Já o tom budu hovořit ve svém vystoupení v parlamentu, protože v současné době slyšeli jste televizi, že by vám někdo řekl, co vlastně jaderné zbraně můžou způsobit. Možná ti starší jsou na tom školené,
jsou na to školení, ale je třeba si tohle připomínat, abychom to věděli, hlavně ta mladá generace, abychom věděli, že jaderné zbraně jsou nesmírně nebezpečná záležitost a nikdy se nesmí použít v budoucnu, nikdy, protože to bude znamenat zánik naší civilizace. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Zunskému a stále čekáme na tom, že nemáme zprávy, brzy dorazí. A nyní bych teda rád přivítal bezpečnostního experta z Triklóry, pana Davida Bohbota. Zdravím. Jsme součástí NATO, takže pokud budeme vojensky napadeni, NATO je povinno nám pomoci. Tato dohoda již existuje. Proč vůbec vznikla a je podepsána další smlouva, která k nám přivede americké vojáky a zbraně? Protože je to velký biznis. A některé korporace na tom vydělají obrovské peníze. Proto tlačí na podpis, vymývají lidem mozkem v médiích a tvrdí, že mít tady základnu armádu USA je dobré pro naši bezpečnost. Opak je pravdou. Kdo nás může vojensky napadnout? NATO rozhodlo, že existují dva potenciální nepřátelé, Rusko a Čína. Já vidím jinou armádu, která je pro nás potenciálně nebezpečná. NATO. Dovolte mi vysvětlit. Pokud by dnes NATO zahájilo přímou válku s Ruskem nebo Čínou, Česká republika by byla irelevantní. Nejsme ani vojenskou mocností, ani hrozbou pro Rusko nebo Čínu. Nemáme skutečnou armádu, ani zbraně, letadla nebo lodě. NATO by se muselo obejít bez nás. Naše města nebudou cílem raket, když nebudeme provokovat a nepošleme válčit těch 5 tanků, které nám zbyly po Ukrajině. Pokud budeme chytří, můžeme takovou válku přežít a nic se nám nestane. Situace se ale změní, když zde budeme mít základní armád NATO, letadla a rakety, letající bombardovat a ničit ruské nebo čínské cíle. V takovém případě se staneme pro tyto armády nebezpečnými a oni na nás udeří. Přítomnost armády NATO z nás dělá legitimní cíl útoku velmocí, které proti nám nic nemají. Jsem skutečně přesvědčen, že zůstat neutrální je jediný rozumný krok, který můžeme a musíme udělat. Rusko ani Čína nechtějí útočit na NATO jako organizaci. Tím, že zaútočí na Ukrajinu nebo na Tajwan, neútočí na NATO ani na nás tady v České republice. Proto si myslím, že bychom na našem území neměli mít ani americké vojáky, ani cizí letadla či rakety. Je to zbytečná provokace, která nás může přijít draho. Už více než 40 let touží americká armáda po základnách v Izraeli. Tento ale odmítá a ví proč. Američané nabízeli hodně peněz, ale izraelská vláda dala přednost bezpečnosti svých občanů. Asi před 7 lety Izrael souhlasil s tím, aby pár desítek amerických vojáků mělo přístup na jednu leteckou základnu. Všichni procházejí bezpečnostní kontrolou, musí nahlasit, kdo jsou, proč přišli a jak dlouho v Izraeli budou. Nemají u sebe žádné zbraně a musí hlásit místo pobytu. Proč by tomu mělo být v České republice jinak? Proč by američtí vojáci a civilisté, u kterých neznáme ani identitu, ani minulost, měli být u nás bez víz, ozbrojení a se sklady plným zbraní, raket a výbušnin? Což pak necítíte nebezpečí? Opravdu to naše vláda nechápe? Amerika se stále tváří jako světový četnik. Ale i kdyby jim byla, chci vidět, že mě policie hlídá venku a ne v mém vlastním domě.
Nechci mít doma neznámého policistu, ozbojeného, vycvičeného a nebezpečného. Ať zůstane venku a přijde jen, když ho budu potřebovat. Američani by nesouhlasili s tím, aby na jejím území volně pobývali čeští vojáci, odzbrojení a nekontrolovaní. Americká vláda, bezpečnostní složky by to odmítli povolit. Proč bychom měli být tak nezodpovědní a přijímat nedůstojné podmínky, ohrožující naše životy, jen kvůli zisku korporací, který jde jen o peníze a ne o naši bezpečnost a budoucnost. Poslední věc. Všichni znají heslo Amerika na prvním místě. Souhlasím, ale ať pro nás je na prvním místě Česká republika. Děkuji. Děkuji panu Bohotovi, výborně podstav bezpečnostní hrozby. A rád bych teďka teda přivítal našeho předsedu Tomia Okamuru. Dobrý den přeju, vážené dámy a pánové. Tak já se omlouvám, že jsem přišel o něco později, protože zrovna od 1 hodiny jsem měl vystoupení ve sněmovně proti tomu, jak chce Fialova vláda okrást všechny důchodce, i ty budoucí, i ty stávající, o ty slíbené valorizace důchodů. Chtějí vám snížit důchody, chtějí v podstatě znemožnit odchod do předčasného důchodu. Vůbec si neuvědomují, že spousta lidí chce jít do toho předčasného důchodu, ne že by se těšili na nějaký poloviční výdělek, ale protože už nemůžou pracovat, protože už prostě nemůžou pracovat třeba manuální profesí. Takže já jsem teďka vystupoval na toto téma. No a teď o 2 hodin tam začíná ten bod, a to je ta smlouva Česká republika USA o možnosti pobytu amerických vojáků a cizích vojenských základnách v České republice. Hnutí SPD s tím zásadně nesouhlasí. My nechceme, aby tady v České republice byli dlouhodobě jakýkoliv vojáci, ať z východu nebo ze západu. My tady nechceme cizí vojenské základny. Úplně lichý je ten argument, co říká ministryně obrany Černochová z ODS nebo zastánci Fialovy vládní koalice, že o těch základnách tady budou, že to pak projde parlamentem. No, počkejte, ale Fialově vládě dneska důvěřuje 30% občanů. Premiéru Fialovi jako samotnému důvěřuje 20% občanů. Vy ta vláda nemá přeci žádnou legitimitu o takto závažné věci sama rozhodovat. A navíc tam mají 108. A navíc, jak víte, tak hnutí ANO, Andrej Babiš také podporuje tuto smlouvu o pobytu cizích vojáků na území České republiky a o cizích základnách. To znamená, je tam vlastně, hnutí SPD je jedinou opozicí v této věci a já si myslím, že takto závažnou věc by měli občané mít možnost rozhodnout v referendu. Protože žádná z vládních stran, ani Fialová vládní pětikoalice, ani Andrej Babiš, ani hnutí ANO, neříkali před volbami, že budou hlasovat pro možnost cizích vojenských základen v České republice nebo pro pobyt cizích vojáků. Takže proto si myslím, že by to měla být otázka na referendum a tam by to občané měli rozhodnout. Podívejte se na Slovensko. Slovensko to smlouvu má a už na 2 místech jsou američtí vojáci. To znamená, je to tak a takové to slovíčkaření, je to základna, není to základna. No vždyť na základě té smlouvy budou moci američtí vojáci využívat 11 míst a budov v České republice. Kde budou moci být? No tak, byť je to v podstatě základna. Základna neznamená, že někdo postaví novou budovu. Může, nemusí, ale už to, že je tam jenom ta přítomnost a že je tam dlouhodobý pobyt, tak to přeci vytváří tu vojenskou základnu. A s tím my prostě zásadně nesouhlasíme. My jsme teď dokonce minulý týden, když se to projednávalo na zahraničním výboru a na výboru pro obranu,
tak naši poslanci navrhovali, tady Radovan Vích a Jiří Kobza, tak navrhovali, aby to projednal taky ústavně právní výbor, aby se posoudilo, zdali je to v souladu s ústavou, kdy my máme být suverénní Česká republika, máme být svrchovanou zemí a teď tady vlastně vzniká situace, kdy budou moci tady cizí mocnost, Američani si tady budou moci vlastně pobývat v objektech, kde nebude platit česká legislativa. No takže a jak víte, možná mnozí z vás, tak jediní, kdo pro to hlasovali, pro to, aby to bylo projednáno a posouzeno, zdali je to v souladu s ústavou, no tak byli jediní naši dva poslanci. Všichni to odmítli a všichni podporují plně tuto smlouvu, která umožňuje americké vojenské základny a pobyt cizí vojáků na území republiky. A znovu bych rád zdůraznil, že i hnutí ANO se spojilo s Fialovou vládní pětikoalicí a společně v jednom bloku 180 poslanců proti nám 20 prosazuje tuto smlouvu ČR USA. Takže tady vidíte, kdo je skutečná opozice, kdo je opozicí v současné Fialově vládě. My prostě nesouhlasíme s touhletou politikou a samozřejmě budeme dál bojovat za svobodnou a suverénní Českou republiku. Takže děkuju, že jste přišli. Já budu za chvíli vystupovat ve sněmovně k téhle smlouvě, takže se za chvíličku budu muset omluvit, abych to stihl, aby potom neřekli, že tam Okamura není, protože teď právě o 2 hodin to probíhá. Takže děkuji, že jste přišli a já bych pozval na pódium místopředsedu SPD Radima Fialu, který vám taky k tomu řekne pár slov. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem vás přišel také pozdravit a řeknu vám několik důvodů, proč celé SPD je proti této smlouvě. SPD prostě nechce žádné cizí vojáky na území České republiky. Nechce je tady proto, protože jsme suverénní stát a chceme dále zůstat suverénním státem. A musím říct, že například na Slovensku už ty americké vojáky mají a neobstojí, prosím vás, to si dobře zapamatujte, oni všude na světě, a teď myslím Američany, říkají, že nebudou dělat základny. Nebudou tam dělat základny, ale budou tam američtí vojáci. Víte, co je v článku 2 této smlouvy, kterou podepsala ministryně Černochová s americkým protějškem? V článku 2 se řeší, a ten předmět této smlouvy je, jaké budou podmínky pobytu amerických vojáků v České republice. Takže to je základním předmětem této smlouvy, ale všichni vám budou říkat, že tady nebudou žádné základny. Ano, nebude se to jmenovat základny, budou to mise, budou to nemovitosti, budou to oplocené pozemky armády České republiky, ale co se bude dít za těmi ploty, na to už to nemáme právo vědět. Nepatří to pod zákony České republiky, ale pod zákony Spojených států amerických. Takže prostě nám ubývá jakási suverenita. A když se podíváte na to, jestli ta smlouva je vyvážená, že třeba čeští vojáci by mohli do Spojených států, nebo že by jsme tam měli nějaké svoje základny, ta smlouva je naprosto jednostranná. Je ve prospěch Spojených států amerických, pro Českou republiku neřeší nic, a to, jak píše hnutí ANO, že zvýší naši bezpečnost, tak toho já se obávám. Protože Spojené státy v poslední době pozvali do Evropy dalších 3000 vojáků. A já se obávám, že chtějí eskalovat konflikt v Evropě. Že už jim nestačí válka na Ukrajině za americké zájmy a o dolar, ale že chtějí eskalovat konflikt v Evropě, což je pro nás velmi špatně, protože my budeme jedním z prvních cílů. My jsme bohužel díky této Fialově vládě vlezli do těch zákopů jako první a čuhají nám s ní hlavy, kdežto Spojené státy americké tam nejsou. A pokud se něco stane, tak prostě Česká republika bude jedna z prvních na řadě. A já myslím, že už se ve vládě chystá, že budou posílat další české vojáky do mise na pobaltských zemích, aby stáli v první linii NATO proti Rusku, pokud by k tomu konfliktu došlo. Bude to mít jeden jediný význam,
Bude to mít jeden jediný význam, že Česká republika bude tímto okamžitě zatažena do války, pokud nějaká vznikne. Takže je to špatně. Co se týče k těm základnám, nevěřte jim, budou tady, nebude se to jmenovat základny. Na Slovensku už to vědí, byly obrovské demonstrace proti základnám amerických vojáků na Slovensku. Obrovské, tam přišly tisíce lidí, možná desetitisíce lidí. Na to konto si prezidentka Čaputová vyžádala k té smlouvě interpretační doložku, ve které Američané podepsali, že tam nebudou základny. Že tam nebudou základny. Ale američtí vojáci už jsou na Sliači a v Myjavě. Už tam jsou, tak se to nemenuje základny. A já k tomu mám takové přirovnání. Vypadá to jako husa, kejhá to jako husa, nesmí se říkat, že je to husa, ale je to husa. Takže to budou nemovitosti oplocené. V České republice jich je 11. 11, kde budou díky této smlouvě budou pobývat američtí vojáci a myslím si, že je to pro Českou republiku špatně. Ta smlouva je uzavřená na 10 let s jednoletou výpovědní lhutou, to znamená, že minimálně 11 let tady budou v objektech, kterým, a já to teď už budu parodovat, kterým se nesmí říkat základny, tak tady budou američtí vojáci. Jo, takže hnutí ANO říká, ne, žádné základny nebudou. Na Slovensku mají interpretační doložku, že tam nebudou žádné základny, ale už tam jsou američtí vojáci. Takže prostě, dámy a pánové, nejsou to základny, ale je to smlouva o pobytu amerických vojsk v České republice. Tak jenom, abyste viděli. A samozřejmě stejným způsobem to probíhá všude v Evropě, ve všech zemích a já se bojím, že taková eskalace toho nebo zvyšování té síly NATO v Evropě může znamenat konflikt. A toho se bojím nejvíc. A myslím si, že jediná možnost, jak zničit to riziko, aby jsme se nedostali do válečného konfliktu, je mír. Je mír a my k tomu vyzýváme od začátku sednout si ke kulatému stolu a jedna. Já myslím, že Spojené státy už mají kontrakty na zbraně na několik let dopředu ve všech zemích Evropy, vyprodali svoje sklady, takže už by mohl být mír přece. Já bych chtěl mír. Tak si sedněte si ke kulatému stolu a začněte jednat, protože eskalace konfliktu nikomu nepomůže. A Česká republika na to není připravena. Na žádnou válku. Ani ekonomicky, ani společensky, ani politicky, ani hospodářsky. A my budeme jedni z první, které to nejvíc poškodí. Nejvíc samozřejmě tuto válku odnesli Ukrajinci. Ti obyčejní Ukrajinci, kteří tam žijí, kteří tam bojují za cizí zájmy. Nejvíc, to jsou největší proherci, kteří nejvíc prohráli tady v tomto konfliktu. Ukrajinci a je mi jich líto a mám s nimi soucit, protože je do toho navezli a navezli je do toho prezident Zelenský. A je to špatně. Takže, dámy a pánové, mír, to je kouzelné slovo, to není zakázané slovo. Takže já jsem hrdý, chci mír a budu všude říkat, že by si měli sednout ke kulatému stolu a jednat o míru, protože nic jiného ten konflikt neukončí a pokud se to nestane, můžeme se stát součástí velkého celosvětového konfliktu, který opravdu bude špatný. To znamená, nezvyšujme sílu NATO v Evropě, nechceme tady americké vojáky, nechceme tady žádné vojáky v České republice, usilujme o mír, to je do budoucna jediná cesta pro Českou republiku. Děkuju vám. Děkuji Radimovi Fialovi, děkuji Tomiovi Okamurovi za skvělou řeč a nyní se musí vrátit do sněmovny, aby tam teda za vás jako 20 poslanců z 200 bojovali proti smlouvě, která bude přijata na sílu. A to proto můžeme udělat, každý může oslovit zbylou opozici, což jsou poslanci ANO, není jich málo, každý by mohl napsat svému poslanci nebo všem poslancům, proč pro tu smlouvu hlasovali.
jak se rozhodli případně přesvědčit, aby zpytovali svoje svědomí a třeba se připojili v budoucnu pod nějakou ústavní stížnost s našimi poslanci. Nyní bych teda přivítal dalšího řečníka. Máme tady pana Otu Černýho, místopředseda Trikolory. Děkuju. Trošku snížilo, tak asi to bylo lepší. Vážení přítomní, posledně jsem z tohoto místa apeloval na naše poslance, aby sebrali tu poslední špetku národní hrdosti a nehlasovali pro takzvanou obranou smlouvu. Bohužel, proti hlasovalo SPD a další tři neohrožní poslanci. Je to tristní pohled na naše zákonodárce, kteří mají být garanty státní suverenity a kteří hlasují pro její možné porušení. Někteří argumentují slovy nebo větou, že se jedná o zvýšení naší obrany schopnosti. Nic není víc zavádějícího. Malý stát má takovou schopnost obrany, jakou má silnou armádu a jakou má nezávislou zahraniční politiku. Nic víc, nic míň. Naplněním obranné smlouvy se Česká republika stane týlem, logistickým uzlem amerických zájmů a amerických výbojů směrem na východ. Znamená to také ale, že můžeme očekávat případný odvetný úder, který zasáhne nejen americké vojenské instalace, ale i celou logistiku a zázemí naší republiky a stane se pro náš stát zničující. Obranná smlouva jako taková dokonce má odstavec, která zaručuje armádě Spojených států použít sílu v případě, že se bude ohrožen chod jejich vojenských instalací. To je příkladné porušení státní suverenity. Nemáme možnost to nějak ovlivňovat. Nesmíme mlčet, i když nemáme moc. Co není dnes, může být zítra. Proto se musíme ozývat. Je třeba říct slovy klasika. Neptejme se, komu zvoní hrana. A já dodávám, když budeme mlčet, zvoní nám. Děkuju. Tak já děkuju a přivítám dalšího řečníka, pana Václava Hrabáka. Milí přátelé, náš stát, jak ho známe dnes, byl založen někdy kolem 12. století, v době, kdy se Češi a Moravané domluvili na společné správě. Náš stát od té doby přežil více než 800 let. Prošel mnohými úskalími, obdobími rozkvětu, ale potom také obdobími velmi těžkými. Před 200 lety nám hrozilo, že ztratíme důležitou složku naší národní identity, náš národní jazyk. Ale znovu jsme povstali a stále přetrváváme. A nyní jsme zrovna v bodě, kdy našemu státu hrozí velké riziko. Toto riziko není jenom z rukou Fialovy vlády, to je až ten poslední moment.
Toto riziko vznikalo za poslední desetiletí. Byly nám infiltrováno vzdělání, bylo nám infiltrováno to, že našim dětem ve školách vymývají mozky. Naše infrastruktura byla rozebrána, ale teď v poslední fázi přišla vláda Petra Fialy, která má tuto zkázu našeho státu posunout ještě mnohem dál. A my teď stojíme na rozcestí. Stále ještě máme co jíst, ale je nutné, aby náš národ rozpoznal toto nebezpečí, že skutečně teď se hraje o všechno a je možné, že naše děti již nebudou vyrůstat v naší zemi. Je důležité, abychom si toto uvědomili a spojili své síly. Nejde jenom o to, že chudneme. To chudnutí je pouze nástrojem toho, abychom byli jako národní stát zdecimováni. Takže teď je důležité propojit své síly a zastavit tuto loutkovou pseudovládu Petra Fialy, která pouze plní nařízení odněkať zvenčí. A právě proto vás chci všechny pozvat na jednu velkou důležitou společnou akci, při které právě máme ukázat tu sílu spojenectví. A to je stávka 12. září. Hodinová výstražná stávka. Zatím není to stávka, kde bychom zastavili ekonomiku země, ale je to stávka, kde máme všichni ukázat to, že táhneme za společný provaz, protože to je to jediné, čeho oni se bojí. Sestavili jsme stávkový výbor, do kterého jsou zváni všichni zástupci opozičních stran, spolků, ale i osobnosti naší národní scény. Všechny informace jsou na webové adrese stavkovývýbor.cz, ale je strašně důležité, abychom se na tom podíleli všichni, protože ten způsob také, kterým oni nás chtějí zlikvidovat, bylo, že ty poslední desetiletí si oni ochočili mainstreamová média a udělali z nich svoje prodejné děvky. Proto je strašně důležitá nezávislá média, takže i zdravím diváky Raptora.cz a Honzu, který statečně stále natáčí a je to důležité. Naše důležité médium. Ale právě proto, že nemáme ta mainstreamová média, musíme se do toho zapojit všichni. My i chystáme na srpen potom nějaké plakáty, které budeme rádi, když všichni se do toho zapojí a budou je roznášet. Takže díky společnými silami to zvládneme a také díky samozřejmě jediné straně opoziční, která je v parlamentu, SPD. Děkuji za skvělou řeč. Takže to byla jedna část té demonstrace dneska. Bohužel celá se mi tam nevejde, ale již toto, co jste slyšeli, tak si myslím, že stálo za to.